vážně nemám co říct. Je konec, rozumíš? Jdi ode mě! Nech mě! Vražedné záhady slečny Fischerové. Vražedná nehoda. Omlouvám se, slečno, ale doktorka McMillanová je tady. Je brzy na návštěvy. Neřekl bych, že se cítí dobře. Jmenovala se Daisy Millerová. Ty jsi to děvče znala? Sloužila jsem, když zazvonil nouzový zvon. Pane Butlere, velkou snídaně až časem, teď to chce konvici silné kávy a Mac potřebuje dvojitý drink. Pij, uleví se ti. Pro změnu tě budu léčit já. Ta žena jménem Daisy, ona pracovala u stroje, když k nehodě došlo. Nebyla to nehoda. Než jsem se dostala k jejímu tělu, Geskin a jeho předák už všechno uklidili. Něco zatím je, Frajny. Jsem si jistá. Kdyby se někdo ptal, jestli má sestřička. Vhodně na to oděná. Doktorko? Gladys? Dobrý den. Dobrý. Jak často sem do továrny chodíš? Léčím Roderika Geskina, majitele. Byla jsem tu ráno dát mu injekci. Co pan Geskin udělal, že má tvou pozornost? Krom toho, že sedí ve správní radě špitálu, pramálo. Co mu je? Špatné srdce. V každém smyslu toho slova. Oh. Hugo, nezdravě jste ze zelená. Slečno Fischerová, raději se vraťte. Byla tu strašlivá nehoda. Proto jsem tady. Já... Promiňte, a vy jste? Frajny Fischerová, pane Geskine. Sedíte ve správní radě špitálu s mou tetou Prudence. Ovšem. Jsem si jistý, že nebude nutný detektiv, slečno Fischerová. Nemáte co skrývat, že ne? To se vás netýká. Sem teď jít nemůžete. Koroner přijede pozbírat zbytky a bude následovat úklid. Ten nelze udělat, než to vyšetří policie. Tady konstábl se ujistil, že šlo o nehodu. V tom smyslu podepsal hlášení, takže když mě omluvíte... Hugo, na slovíčko. Jste přesvědčený, že šlo o nehodu? Vše tomu nasvědčuje. Ta žena přišla do práce, spustila stroj, vlasy se jí zachytly mezi... Zachytila jí kola a vtáhla jí to dovnitř. Kolik bylo hodin? 8. Promiňte. Nezlobte se, ale trvám na tom, abyste vy dvě opustili prostor továrny. Ovšem. Nerad bych to řešil ve správní radě. Je důvod myslet si, že nešlo o nehodu? Majitel se velmi snažil dostat nás ven. Nesouviselo to s tím, že jste tam vtrhla jako rozjetý vlak? Byla jsem šarmantní vlak.
Hugh sepsal důkladnou zprávu. Chudák vyzvracel na místě snídaně a při sepisování se chystal nechat tam i včerejší oběd. Nebyl zrovna v kondici. Například čas smrti uvádí v 8 hodin ráno. Tehdy začíná šichta. Já tam byla v 9:30. Na místě činu byla krev úplně zaschlá, což trvá déle než hodinu a půl. Vsadila bych se, že zemřela hezkých pár hodin před 8:00, tudíž mě zaráží, proč panu Geskinovi trvalo tak dlouho zavolat na policii. Omluvte ten nepořádek. Ta nehoda nás stála denní skluz ve výrobě. Mohu něco nabídnout? Joyce? Jsem jeho sestra Joyce Geskinová. A má asistentka. Zařiď, ať přinesou inspektorovi čaj. To nebude třeba, děkuji. Chci vám položit ohledně nehody pár otázek. Všechny detaily jsem již probral s konstáblem. Řekněte mi, kdo našel oběť? Ted Colgan, náš předák. Podle zprávy spadla ta dívka do stroje v 8 ráno. Nemohlo se to stát dříve? Spouštíme stroje až v 8 hodin, takže ne, to nepřichází v úvahu. Viděl jste tělo? Vlasy Daisy Millerové zachytil mechanismus stroje? Jsem snad povinen té ženě na něco odpovídat. Slečno, dovolíte. Stroje jsou vybavené kryty kvůli bezpečnosti dělnic. Já to vyřídím, Joyce. Tak jak je ten stroj mohl zachytit? Proč mi klade takové otázky, inspektore? Roderiku, prosím, tvé srdce. Doktorka by ti měla píchnout injekci. Mohla byste počkat venku? Mám ještě na Geskinovi pár otázek. Vyprovodím se sama. Co to tu děláte? Představuji si její poslední momenty života. Chuděra. Pan Geskin je dobrý přítel mé tety. My se ještě neznáme. Ted Colgan, zdejší předák. To vy jste ji našel. Musel to být hrozný šok. V kolik to bylo? Šéf říkal, že je tu dáma, na kterou si mám dát pozor. Taky řekl, jestli vás tu najdu čmuchat a zdržovat provoz, mám mu to hned ohlásit. Pan Geskin vás chce obvinit. Jaké pak nezákonné vniknutí, když jsem přišla s policií? Ale neměla jste se vracet k tomu stroji. Geskin něco každopádně zamlčuje. Obávám se, že koroner nesouhlasí. Takže zlomený vaz, přetržené tepny, masivní ztráta krve, blablablablabla, vyvozují, že dotyčná ztratila rovnováhu a smrt je nehoda. Nemyslím, že to byla nehoda. A co vy? Jistá nejistota tu je. Tak, váš vůz či můj? Ani jeden. Svou šanci jste měla. Pan Geskin vám dal naprosto jasně najevo, že se máte továrně vyhnout, tudíž musíte vyšetřování přenechat policii. Když se jen koukneš, vysvětlím to. Nejsi přece citlivka. Vidíš, krev je po celém stroji, všude po podlaze i po krabicích, ale na ochranném krytu ne. Což značí, že byl umístěn dodatečně. Vím, že některé požadovali pracovat bez ochranného krytu, který je údajně zdržoval. Což by továrnu usvědčovalo z nedbalosti, nikoli z vraždy. Před týdnem za mnou v továrně přišla Daisy, že prý zjistila o Geskinovi něco ilegálně. A řekla ti něco víc? Nejprv chtěla získat důkazy. A tebe nenapadlo zmínit se dřív? Svěřila mi jen tohle a to není zrovna konkrétní obvinění, že? Ne.
O to víc ale toužím zjistit, co Giskin provedl. To nepůjde, když tě do továrny ani nechce pustit, ale mě musí, pokud chce injekci, co dneska ráno zmeškal. Odpusť mi, ale zdá se, že tebe nesnáší ještě víc než mě. Mám ale nápad. Co tam vyslat někoho jiného? Marta Driscollová? Ano, slečno Giskinová. A nemáte žádnou praxi? Jen jako služebná, u lady. Víte, tady žádnou lady nenajdete, Marto. V továrně jste už pracovala? S nějakým strojem? Ne. Bohužel pro vás nic nemáme. Víte, já jsem velice učenlivá. Víte, potřebuji peníze. Má matka má chřipku a já... Má teta na chřipku zemřela. I když je tu jedna věc, kterou umím lépe než kdokoliv jiný. Jak mi řekli. Ano. Umím uvařit velice příjemný čaj. Kdybych chtěla pomoct, řeknu si o ní. Vzala tě Giskinová? Ano. Pak jsme hold dvě. Díky, slečno. Hetty. Jsem Marta. Fajn, Marto. Měla by si zdát záležet, jinak by tě mohli šoupnout k jedný z těch velkých mašin. No šup, šup, pospíš si, schválně, jakej mok vyčaruješ. Je hodný, pan Giskin? Hodný bych nepoužila. Ženatý, svobodný? Hele, vím, že čajoví dámy mají pověst drben, ale to já nejsem, jo? Je to těžká práce, musíme obsloužit celou továrnu a pokud se zdržíme u šéfů, máme vroubek, což nechci. Jasný? Jasný. Fajn, první budou Giskinovi, já jdu k němu, je puntičkář, ty k ní. A musím říct něco speciálního? Není přece královna. Takže půkrle jsem cvičila zbytečně. Příště laskavě počkejte, až vás vyzvu. Pardon. Váš čaj, slečno. Děkuji. Čaj pro něj nechte na stole. Kdo ví, kde se potuluje? Mé dohlížení na provoz není žádná potulka, Joyce. Co s tím čajem je? Pro změnu se dá pít. Slečna Giskinová tam něco zapisovala. A tu knížku schovala, když jste vešla? Ano, obratem. Byl tam její bratr? Tehdy ne. Nevím, jestli chci ještě někdy v životě vidět čaj. Omluvte mne. Jaký typ knihy to byl? Diář? Byla malá, ale nevím, zda diář. Našla byste způsob, jak se k ní dostat? Musela bych vypozorovat, kdy opustí kancelář. Máte moji plnou důvěru, Dot. Je zde paní Stanleyová. Neoprávněné vniknutí je vážná věc. Uvrtala tě do toho doktorka? Ujišťuji tě, že jsem se neprovinila. Dokážeš si vůbec představit, kolik peněz Giskin špitálu věnoval? Jako dobročinný typ zrovna nepůsobí. Má drahá, pokud si průmyslník jako Giskin snaží koupit obecný respekt, jsem snad povolaná říci mu ne? Fajn, pokud to stavíš takhle. Radím ti, varuj, doktorku, že se nejedná o první vznesenou stížnost. Ale? Víš, že nejsem ta, která by něco donášla. Ani? Když na tom trvám? Správní rada byla upozorněna na doktorčiny dost nekonvenční aktivity.
Co dělá doktorka za zavřenými dveřmi, je pouze věcí mezi ní a stvořitelem. Ovšem, pan Geskin slyšel zvěsti, že dává nekřesťanské rady některým děvčatům z továrny a hodlá o věci uvědomit špitál, pokud neustanete s tím absurdním tažením. Nejde o nicotnou pohrůžku. Obráceně. Prosím. Obraťte ji. Oh, aha. Pojď se mnou. Marto, voda už se vaří, hni se. Přeji dobré ráno. Mm-hmm. Dojela do práce včas? Jo, vystoupila za rohem. Moc dělníků taxikem nejezdí. Nemůže jí hrozit nějaké nebezpečí? Je na průzkumné misi. Čirá obhlídka. Dot je jistě dost chytrá na to, aby zbytečně neriskovala. Ráno tu byl pošťák. Foyle, městská věznice. Všechno dobrý? Ano, ovšem. Tak proč přišla slečně Fisherový pošta z vězení? Který stroj to byl? Kde zemřela? Píšeš knížku nebo co? Jsem zvědavá. Ten je vedle. Chudá holka. Nahání mi to husí kůži. Prý ji našel předák, proč ale? Co pak jí nemohli ostatní pomoct? Myslím, ženy na směně. Poptej se předáka. Je přelouhovaný. Udělej další, jdu na páva. Zdravím, doktorko. Nedáte si šálek? Proč ne, Marto? Vy jste dáma, kterou typuji na černý s citrónem. Jak tohle poznáte? Děkuji. Kde se zas courá? Šla dolů, pane. Omrkni to, ale ty zkusím to na nákladišti. Hned, pane. Typická ženská. Jméno, přes časy, hodiny navíc, extra mzda. Promiňte, slečno, kde bych mohla najít Lornu Fultnovou? Ta stojí tamhle, ta zrzavá. Děkuji. Nemám tušení, o čem to mluvíš.
nepřišel. Jedna dívka říkala, že kdybych si chtěla přivydělat... Která? Jméno? Já si nevzpomínám. Měla by se zdržet vaření čaje. Slečno Fischerová, uvědomuji si, že jste učinila kroky, abych po hostinství jejího veličenstva požíval s jistotou a neomezeně. Naše poslední setkání neskončilo vřele, ale píši vám v naději, že dáte souhlas k další schůzce. Vy nadevše toužíte po pravdě a já po svobodě. Proto mám nabídku, jež může být prospěšná vzájemně. Váš Murdoch Foyle. Ano. Slečno, volá vám Doroty z továrny a prý je to naléhavé. Musím vyslechnout všechny, co pát vašeho bratra viděli, slečno. Cokoliv bude třeba. Zase vy, slečno? Kde se tu berete? Jen to procházím. Nařčení z nezákonného vniknutí vás neodradilo? Vy se mě snažíte na našem prvním místě činu vyděsit? Našem místě činu? Pokud se nepletu, souhlasila jste, že to přenecháte policii. Vy se nikdy nepletete, jen jste drobet pozadu. Roderick Gaskin už přeci obvinění nepodá. Buďte hodná a vše vám sdělím. Pozdravujte čajovou dámu. Já ho sletět neviděla, byla jsem tady na cigárku. Podle slečny Gaskinové právě čajová dáma... Pak mluvila o té druhé, Martě. A příjmení té Marty? Driscollová. Chce s tebou mluvit policie. Dej mi ty hrnky. Takže... Marta, ano? Mm-hmm. Viděla jste pád pana Gaskina? Ano, byla jsem na dvoře. Konstáble, zapíšete si její výpověď? Viděla jste, odkud spadl? Z okna kanceláře, co je poblíž jeho stolu. Ale sklo jsem praskat neviděla, ale vzhlédla jsem hned, jak... dopadl. Viděla jste ještě něco? V okně slečnu Gaskinovou. A s ní pana Colgena, předáka. Díky, slečno Driscollová. Musel to být strašný šok. Dot! Proč jsi vlastně tady? Je to nebezpečné. Jsem Marta. A nic mi není, děkuji. Tohle na záble? Mluvili jsme zrovna na chodbě a uslyšeli rachot skla. Viděl jste do kanceláře někoho vejít? Předtím jsme byli na druhém konci továrny a právě jsme přišli. Nikdo jiný než vy dva v kanceláři nebyl, když pan Gaskin vypadl? Ne. A je možné, že by tam někdo byl a odešel druhými dveřmi? Ano. Kdyby byl rychlý. Víte o někom, kdo by chtěl panu Gaskinovi ublížit? Ne. Jak jste vycházeli? Jako se všem. Já s ním neměl moc dočinění, jednám se slečnou, to ona vlastně vede továrnu už léta. Když se to stalo, byla jsem na chodbě. Byla jste sama? Ne, s Tedem Colgenem, naším předákem. Bratr byl v kanceláři sám?
Asi ano. Zahledli vás v okně. S mužem. To ano. Přiběhli jsme tam, když se sklo rozbilo. Odpusťte, je to šok. Jak se vám bratr jevil, než se to stalo? Jakou měl náladu? On teď býval hodně vystresovaný. Je důvod věřit, že by si vzal život? To by nikdy neudělal. Zdál se dnes nervózní? To byl v podstatě denně. Vždy ho ale zvlášť rozladilo, když měla přijít doktorka. Doktorka? Doktorka McMillanová přišla dát bratrovi injekci, kterou zmeškal. Musela ho vidět těsně před nehodou. Slečno Fischerová. Jen čekám na kamarádku. Přijďte s vozem, konstáble. Pane. Než začnete kázat, jsem připravena odtud dot i hned odvést. Jak je jí? Nehnula ani brvou. Evidentně se dokázala dokonale infiltrovat. Příprava tou nejlepší. Pokud získá informaci, které by policii mohli... Nás teď pálí jiné věci. Mluvila jste dnes s doktorkou McMillanovou? Ne. Má asi napilno ve špitále, proč? Nejspíš jako poslední viděla Geskina naživu. Mohla bych tvrdit, že mě to mrzí, ale sotva by mi někdo věřil. Stav jeho srdce nebyl kritický, zajímá-li vás tohle. Proč ses tam tedy vracela? Existuje taková věc, Hippokratova přísaha, a on byl v mé péči. V kolik jste ho ošetřila? Měla jsem přijít na 8:30. Přidejte dobrých 5 minut na obvyklou hádku a... Čekala jsem, až Joyce otevře zásuvku, kam dává digitalis. Má jediná klíč. A po ošetření? Z továrny jsem odešla asi za 8:50 a jela rovnou do špitálu. Geskin vypadl ven v 9. Sem to trvá 15 minut a pacientka na 9:00 na mě čekala 5 minut. Čímž jsi z toho venku? Je mi skoro líto, že jsem inspektora zklamala. Neber si to osobně. Podezírání patří k jeho práci. Psal mi Murdoch Foyle. Proč? Doznal vinu? Ne. Má ale nabídku. Mám ho navštívit ve vězení. Řekni mi, že nepůjdeš. Třeba chce říct pravdu, jak to bylo s Janey. Nebo si s tebou jen zahrává, má drahá. Ten muž je zlo. A ty jsi ho poslala pod zámek. Zapomeň už na to, že existoval. Drž se od Murdocha Foyla dál, Frejny. Každý šéf by měl strávit den ve fabrice. Vidět, jak dělníci trpějí. Ty bys to taky nevydržel. O, slečno, neslyšel jsem vás přijít. Smím nabídnout večeři? Preferuji něco naposilněnou. Dot, jsem ráda, že jste celá. Nečekala jsem další drama. Ta nová smrt musí souviset s první, nemyslíte? Vás to neodradilo? O ne, musím se vrátit a případ vyřešit. Mám ale něco zajímavého. Vytrhla jsem je ze sešitu, který slečna schovávala. Už to zní podezřele. Některé z dívek dělají extra. Nikdo o tom nemukne, ale v tom sešitu se o tom píše. Stojí tu, že Daisy ten večer pracovala od 6 do 10. Slečna Geskinová jim platila tajné noční šichty. To vysvětluje tu krev. Na stroji byla zaschla. Daisy mohly objevit až ráno, ale podle mě se to stalo noc předtím. Jsou to dřívější stránky, aby si toho nevšimla. Zápisy končí před pár dny. Vykořisťování. Nevěděla jsi při běžný směně, tak musí dělat i v noci. Není v tom jen slečna Geskinová. Viděla jsem předáka, jak dělnici předává bokem výplatu. A pokud bratr jejich podfuk odhalil, mohli mít motiv, proč se ho zbavit. Víte, ať jde o cokoliv. Je to podezřelé. Skvělá práce, Dot. Mějte oči otevřené. A mezi tím, co si naplánovat noční výlet do Geskinovy továrny? Tak, v 10 hodin? Slečno, chce vás vidět vaše teta. Tohle je už vrchol, Frajny.
Ta věc přesáhla meze mé trpělivosti. Dobrý večer, teto Prudence. Přes veškerou přízeň, přes všechny pocity loajality, jež chováš ke své přítelkyně, tě musím informovat, že už nadále nemohu chránit doktorku McMillanovou. Slyšela jsi o smrti pana Gaskina? Svolali celou správní radu na mimořádnou poradu. Joyce Gaskinová byla dočista bez sebe. Navrhla radě, aby doktorku McMillanovou hned odvolali z její pozice. Z jakého důvodu? Ona je podezřelá z vraždy Roderika Gaskina. Ne, to není pravda. Tak mi vysvětli, proč přijela večer policie do špitálu a doktorku sebrali. Oni ji sebrali? Ach, ten strojní inspektor, co si na něj tak potrpíš, odešel s ní středem, aby si každý z nás přišel na své. Jacku, to přece nemyslíte vážně. Gaskin zemřel ještě před pádem. Infarkt vyvolaný otravou bělidlem. Teď nechápu. V žaludku bělidlo neměl. Mohlo být podáno pouze nitrožilně. Myslíš, že jsem vrah? Podle koronera dané množství bělidla smíchané z digitalis ho během 10-15 minut zvládlo zabít. Dost, aby se doktorka vrátila do špitálu. Dokud nic neprokáže opak, musíme ji zadržet. Co vám ale schází, je motiv. Víme, že jí Gaskin vyhrožoval, že jí strpčí život. A to je důvod, aby ho zabila? Je fakt, že Gaskin s postoji Mac nesouhlasil, ale to i půl světa. A mýlí se, pokud dovolíte. A Mac je zvyklá pohybovat se na hraně. To ona za mnou přišla, abych vyšetřila nehodu Daisy. Proč to, kdyby plánovala vraždu Gaskina? Třeba ani nic neplánovala. Pochybuji, že by mu vstříkla do žil bělidlo v záchvatu v steku. Jestli máte jiné vysvětlení, rád si ho vyslechnu. Ovšem, s lékem někdo manipuloval. A kdo, prosím vás, jaký měl důvod? Hodit to na Mac. A zjevně to má kýžený efekt. A k otázce kdo? Co Joyce Gaskinová? Ona jediná vlastní klíč od zásuvky, kde je lék. A proč by to sváděla na doktorku? Odvést pozornost od sebe. Dot Joyce podezírá, že vede tajné účetnictví. A na základě čeho? Jejího zápisníku, který nosí v kabelce. Který se zcela podivně ocitl v rukou Dot. Nechává ženy pracovat hluboko do noci. Tehdy zabili Daisy, když sloužila extra směnu. Zajímavé, ale její podíl na úmrtích to neprokazuje. Ale důvodná pochybnost tu je. Dokážu, že v tom má Joyce prsty. Kdo pak to přijel? Možná teď šichty utnou, když je Gaskin v pánu. Mají přivést materiál? Na dodávku trochu pozdě, ne? To je Ted Colgan. Ten předák. Hele, nemáš čouda? Čadil bych, až bych brečel. Dáš mi? Dá. Vem si dvě. Dobrý? Hej! Nemáš oheň? Dávej si bacha, kámo.
Slečno Fischerová, uvědomuji si, že jste učinila kroky, abych pohostinství... Omlouvám se, slečno. Nebyl jsem si jist, zda chcete, aby ho uklidil. Děkuji. Četl jste ho? Nepřísluší mi číst osobní korespondenci. Myslíte, že je možné dohodnout se s ďáblem? Já víru nevyznávám. Ode dne, co zemřela paní Butlerová. Rozumím. Vím, jaké to je, když vám někdo odejde předčasně. Zamává to s vaší příčetností. Tehdy jsem slyšel hlas paní Butlerové, říkala mi. Vytrvej. Dobrou, slečno. I vám, pane Butlere. Nabídli vám čaj? Dobrá. Jsou to odporné splašky, které nás tady nutí pít. Povězte, jaký je tam dnes večer? Jaký vy už neuvidíte. V tom se mýlíte. Zrovna vy mi pomůžete, abych znovu viděl slunce. To pochybuji. Můj čas je vzácný, slečno Fischerová. Oba máme něco, co ten druhý chce. Co kdybych vám řekl, co potkalo vaši sestru? Takže mám něco, co chcete vědět? Co za to chcete? Mou svobodu. Stáhnete námitky k mému propuštění na podmínku a všechno vám řeknu. Šel byste hned zpět? Ne, jsem nevinný. Pro vás existuje jediná cesta. Od doznání, co jste provedl sestře k šibenici. Jinak si tu zůstaňte a schnijte v pekle. Můj den vzkřížení přijde, Frajny Fischerová, ať mi pomůžete nebo ne. Doufal jsem, že máme jasno. Nejste tu vítána. Chci mluvit se slečnou Keskinovou. Jak vidíte, máme právě dost práce, madam. Jistě. Navíc musíte být vyřízený, když jste v noci složil takový náklad. Tohle je vážné naštění, inspektore. Oznámili nám, že v doku vyložili nákladák plný klempířských spojek pro export. Ujišťuji vás, že pan Colgan bude přísně napomenut. Ne, vyhozen? Váš bratr by nebyl tak schovývavý. Když teď šéfuju já, hodlám věci dělat jinak než můj bratr. Takže zachováte ty kšeftíky. Co prosím? Pan Colgan organizoval ženy kvůli přesčasům a prodej zboží vyrobeného extra, o čemž jste jasně věděla. Kde jste to vzal? Nejsem v pozici, abych prozradil zdroj. Inspektore? Chybějící bělidlo. Kdy ten koš vynesli? Včerejší odpadky, kde teď jsou? Měli by být na dvoře. Kudy? Jděte zadem. Náš rozhovor ještě neskončil, slečno. Fajn. Když jsem teď ale majitelkou, nedokážete, že bych chtěla okrást samu sebe. To mě nepálí, slečno Keskinová. Spíš chci zjistit, co jste schopna udělat, abyste měla nad bratrem navrch.
skončí ten nesmysl, Doroty. Jmenuji se Marta. Já to myslím vážně. Není tu bezpečno. Neodejdu, dokud mě neodvalí slečna Freiny. Marto? Už musím. Dot, mně se to nelíbí. Taky nejsi ten, kdo to dělá. Dot. Odpadky spalují tamhle, konstáble. Dovoloval jsi na tebe? Ani ne, jen chtěl poradit. Na tu práci je i Moula dobrý. Nechápu, že zatkli doktorku. Vážně? Jak to víš? Řekla to jedna holka. To mě nepřekvapuje, nevěřila bys, čeho je schopná. Co jako myslíš? Pan Geskin si mě držel, abych tu dohlížela. Jestli víš něco o holce, co spadla do stroje, nebo Geskinovi, řekni to policii. Donášet jim? Ten konstábl se jevil dobře. Můžete zopakovat, co jste řekla mně? Dělala jsem pro pana Geskina dozor. Aby věděl, co se kde šustne. Měla jsem přístup všude. Jako zvěd? Chtěl vědět vše o doktorce. A dál? Co týden doktorka navštěvovala pana Geskina a co týden přijížděla dřív. Občas o půl hodiny, občas o hodinu. Scházela se s ženskýma z provozu, jestli nemají zdravotní potíže. Chovala se jako doktorka. Pomoc těm ženám je sotva zločin. Pomoc vidím jinak. Hůčila do nich stran plánovaného rodičovství. Třeba Maisie se dostala do trablů s klukem z presbyteriánské akce a doktorka jí dodala porodní bábu, která ji toho zbavila. Řekla jste to Geskinovi? Si pište. Můžete zopakovat, co jste říkala o Daisy Millerové? Doktorka se s ní přátelila. Víc než to. Dělala z Daisy nechutné věci. Už jenom za to by ji měli zavřít. Milovala si je. A tiše si trpěla, když jsem ti ukazovala ty fotky stroje postříkaného krví. Co jsem ti na to měla říct? Pravda by mi úplně stačila. Byla jsem na pohřbu Daisy. Její matka přišla a děkovala, že jsem tak skvělá doktorka. Byla jsem jí mnohem víc než to. Oh, Meg. Já ho nezabila. Jak dlouho se my dvě známe? Zatraceně dlouho. Pak víš, že některé věci říkat nemusíš. Měl by tam být jeden vpich, kudy vešla jehla. Pak ten druhý vpich vznikl dřív, při tom, kdy se tam stříklo bělidlo. Vy ovšem tvrdíte, že jste o tom nic nevěděla. Joyce jen odemkla zásuvku a nikam ji odvolali. Geskin byl jako obvykle šarmantní, takže vše trvalo déle, než by mělo. Řekla jsem mu, ať se nechová jako malý. Natolik mě rozhodilo jeho chování, že jsem na tu ampuli nekoukla.
Z fotografie je jasné, že ochranný kryt byl umístěn až po nehodě. Stopy krve ukazují, že se ta nehoda musela stát mnohem dřív než ráno, spíš už noc předtím. K utajování před bratrem jste měla víc než ty směny přes čas. Manipulovala jste s ampulí, vy jediná jste k ní měla přístup. Počkat. Normálně si ty klíče beru, kdykoliv opouštím svou kancelář. Ale včera jsem byla ve skladu zkontrolovat zboží. Dělám to každou středu. Byl s vámi někdo, kdo vaši verzi potvrdí? Ano. Ted Colgan. Proč jste to neřekla dřív? Protože ta věc je delikátní. Víte, pan Colgan je ženatý. Pak je možné, že o vaší pravidelné schůzce někdo věděl. Vždy jsme byli velice diskrétní. A ty klíče? Když jsem odcházela, nechala jsem je na háčku. Kdo v továrně věděl o každém šustnutí? Někdo, kdo má přístup úplně všude. Někdo, kdo je očima i ušima toho místa. Kde je Dot? Zpočátku ses mi zdála nafrněná. Nejdražší Daisy. Víš, jsem jen stydlivá. Já si svůj klíč schovala, jak jsi mi řekla. Geskinovi za dělníky Mailand neutrácej. Další den, další almužna. A zítra ti ukážu, jak se ulejt do tří dírny. Měj se. Ani nevím, jak začít. Vím, že tě to nepotěší, ale už tě nemůžu vídat. Co se stalo, byla chyba. Nedokážu opětovat tvé city. Prosím, nech mě být. Moc mě mrzí, že jsem ti ublížila. Tvá kamarádka Daisy. Co to děláš? Ty dopisy jsou soukromí. Já se omlouvám, já... Ty a Daisy? Ona byla moje. Než mi je doktorka vzala. Já vás nemůžu soudit. Kdo jsi, Marto Driscollová? Ten, kdo se hrabe ve skříňkách druhých? Marto? Marto! Marto, neboj se! Marto, odpust! Nechtěla jsem! Marto! Já nejsem vrah, musíš mi věřit. S Daisy to byla nehoda. A co pan Geskin? Toho se zabila. Doktorka si to zaslouží. Odlákala ji ode mě. Já nejsem vrah, Marto. Odvolej to. To nejde. Tak změním tvůj názor. Milovala mě.
Já vím, že ano. Budu teď mluvit jménem správní rady a i sama za sebe. Já bych ráda vyjádřila hlubokou lítost nad tím, co se teď jeví jako unáhlené rozhodnutí stran vašeho odvolání. Nicméně ve světle nedávných pozitivních událostí jsem potěšena, že to zmíněné odvolání bude zrušeno. Ještě koláč, teto Prudence? No. Neptám se, co máte v plánu, protože to vím. Jak? Volal mi totiž odpoledne ředitel městské věznice. Máte dobré konexe. Navštívila jste prý Murdocha Foyla. Nabídl mi obchod. Informace o Janině smrti. Výměnou za? Šanci na propuštění. Nežádáte mě snad o pomoc? Žádám. Řekněte, abych se nepovyšovala nad zákon. Ať neustoupím vrahovi, protože chci znát pravdu. Řekněte, že je to vyšší dobro, než má touha vědět. Vy na rady nedáte. Poraďte mi. Víte, co dělat. V českém znění Kateřina Peřinová, Andrea Elsnerová, Ondřej Kavan, Jan Batěk a další. Překlad Dita Šafaříková, zvuk Petr Posolda, produkce Pavla Draxlerová, dialogy Soňa Bubníková, režie Petr Pospíchal. České znění pro SDI zhotovilo Barrandov Studio Dubbing v roce 2017.